Poslouchej blíž, následujme kroky, tady není čas na vysvětlování. Byl jeden, kdo stvořil nás, ty budeš. Ahoj, se nás sebou takového novýho videa. Ale je to Five Nights at Freddy's World Shed. A je to vytvořeno Vivin. Takže dám. Jo, máš být. Kde je něco? Oh, máme to všichni, když jste násilí. Ok. Marcy Banker, to je ten edit. Jsi frfina model skutkáván s nebo studial s tím Jáport. Což je sluších, tenhle pracu a je to Bender.